vážení přátelé, já vás vítám na dnešní, konferenci, na dnešní panelové diskuzi a kulatém stole s názvem Lokální iniciativy jako rovnováha nebo protipol globalizace. Na tom našem dopoledním a odpoledním setkání se budeme bavit především o několika praktických aktivitách a výstupech a zároveň potom v tom odpoledním programu bychom si měli společně vyjádřit těm věcem a hledat společně nějaká řešení na posílení těch lokálních iniciativ, které samozřejmě vedou k větší odpovědnosti a k většímu záběru na té lokální úrovni. Tuhle konferenci pořádá Ekumenická akademie Praha za přispění Rosa Luxemburg Stiftung, což je nadace, německá nadace politické strany Die Linke. Já jsem Tomáš Tužička z Edukonu a budu vás provázet tím dnešním dnem. Mým úkolem je také říct na začátek nějaké úvodní slovo, které by to mělo nějak zahájit. Já když jsem o tom uvažoval, protože se mi hrozně líbil ten nápad a hlavně to ten způsob, jak je to děláno, to znamená, že se orientujeme především na ty praktické aktivity, na to, co ty lidé skutečně dělají, tak jsem si vzpomněl na hodně teoretickou věc, která ovšem má velké dopady a velké důsledky v praxi, a to je kybernetika. A vzpomněl jsem si na slova Stafforda Beera, který mluví o až přirozeném zákonu rostoucí variety. Když to řekneme v jednoduchosti, tak ten zákon říká, že tak, jak roste složitost toho systému, který chceme řídit, tak odpovídajícím způsobem má růst systém řízení toho systému. To znamená, pokud nám roste složitost systému na jedné straně, tak není možné ten systém na druhé straně nějak radikálně zjednodušovat a simplifikovat, protože pak prostě ten systém nemůžeme řídit. Demokracie se o to nějakým způsobem snaží. Demokracie je právě ten prvek, který pocitově se již dříve, před vlastně několika tisíce lety, to snažili nějakým způsobem vyřešit, tedy lépe než nějaký jeden vládce. Nicméně v dnešní době vidíme, že je potřeba se znovu zamyslet nad tím systémem, který máme. Protože za těch posledních několik dekád můžeme vidět především tady v tom rozvinutém světě, jsme se zbavili spoustu odpovědností, spoustu našich věcí jsme předali na vyšší úrovně. Máme zabezpečený nějaký sociální systém, máme tady zdravotnictví, máme tady péči o distribuci vody, péči o distribuci energií. Někdo se stará o to, aby byly chodníky ve městech, aby byly dětská hřiště, aby to všechno fungovalo. To je sice dobré, ale do jisté míry nám to taky bere část odpovědnosti, protože i o tom, jak tyhle věci budou vypadat, přestáváme z velké části spolu rozhodovat my. A tak právě ty lokální aktivity, to přebírání odpovědnosti za to, co se bude dít, jakým způsobem se to bude dít, je na jedné straně něco, co nám zase vrací tu odpovědnost, vrací nás to, jak bych řekl, do hry toho demokratického systému, ale zároveň, když jsem teď začal o Staffordu Beerovi, to také pomáhá řešit právě tu složitost toho řízení, protože prostě není možné, aby se z těch centrálních míst, ať už je to kráj, ale ať už je to i obec, kráj, stát, pak samozřejmě nějaká globální správa, tak není možné, aby tam se řešilo úplně všechno, anebo aby se to řešilo bez toho, aniž by byla jasná vazba na tu lokální sféru. Protože právě ta lokální sféra nám může dávat zpětnou vazbu k tomu, jak ty věci řešit, jaké jsou potřeby
a jak na to budeme reagovat. V této souvislosti se mluví o něčem, čemu se tradičně říká decentralizace, ale mnohem lepší slovo, když použiju Elinot Ostromovou, nositelku Nobelovy ceny za ekonomii, která se věnovala právě těm lokálním aktivitám a občanské odpovědnosti a jak vlastně ty systémy řešit, tak Elinot Ostromová to nazývá, prosazuje pojem policentrizace. Kde vlastně nejde o to, abychom ten systém decentralizovali, rozbili, ale abychom vytvořili co nejvíc center, která mezi sebou budou komunikovat a předávat si ty informace. A takovými centry se mohou stát i ty drobné lokální aktivity, které se pomalu rozvíjí a které vstupují do celého toho systému. Ono samozřejmě to není nic nového, ty aktivity tady byly, jsou a budou, jen je otázkou, jestli je dál budeme rozvíjet, jestli ty systémy, které tady máme nastavené, ty správní systémy, umožňují tyto aktivity, jestli reflektují to, co z těch aktivit vychází a jestli to potom berou v nějaký potaz, kdy se rozhoduje o další věci. Samozřejmě tyhle věci jsou mnohem silnější v těch zemích, které nemají to centrální řízení tak silné, jak ty občané. Prostě pokud by to nedělali ty věci, pokud by neměli to lokální aktivity, tak by prostě neměli třeba vodu, nebo neměli by tam cestu, neměli by tam školu. Musíme říct, že takových zemí je na téhle planetě naprostá většina. My máme na jedné straně to štěstí, na druhé straně trochu smůly, ale teda podstatně mý, že žijeme teda v jedné z těch nejbohatších zemí na téhle planetě. Takže u nás jde hlavně o to, abychom skutečně ten systém dokázali vést udržitelně, nepoškozovali to, co máme kolem sebe, ani lidi, ani přírodu, ani vlastně ty aktivity těch dalších. Politicky to má také dlouhou tradici, protože vlastně, když se podíváme na childistické hnutí na levici v Británii nebo na Luxemburgiány, což bude teda ty následovníci ideí Rozy Luxemburkové, která je i v jménu donátora této akce, tak tam tyhle tradice jsou, nebo byly silné. Ale samozřejmě i v té konzervativnější části politiky se můžeme podívat na křesťansko-demokratické strany, které tradičně v Evropě podporovaly družstevnictví, podobně jako proudy v sociální demokracii. Takže ty věci nejsou nové, jdou napříč společností, napříč názory, protože v těch aktivitách, a to je na nich právě taky to pěkné, že ty aktivity vlastně spojují tím zájmem lidi s různými politickými názory, s různými problémy a tihle lidé se sejdou a spolu třeba mohou řešit problematiku rozvoje města, potřebného zavlažovacího systému nebo nějakého drobného zpracovatelského podniku, který je na té lokální sféře potřebný. Takže je dobře, že se tady takhle scházíme. Doufejme, že ty výstupy, které z toho budou, pomohou i nebo budou inspirací. Budou inspirací i dalším lidem, kteří se na ně podívají, protože já si myslím, že tak, jak tady máme ty naše řečníky, z nich první za chvilku přijde, budou představovat aktivity, které jsou závažné a které pomáhají na té lokální úrovni zlepšovat situaci lidí, ať už je to u nás nebo kdekoliv jinde. Protože, jak jsem říkal, ten svět je propojený a stejně tak, jako se musíme starat o to, abychom nějakým způsobem asistovali nebo pomáhali těm lidem, kteří mají problémy někde v nějaké chudé zemi, tak i ta naše rozhodnutí, vlastně, která my činíme na té nejnižší úrovni, jsou právě ta, která mohou ovlivnit i další věci na této planetě, ať už je to otázka klimatu, péče o přírodu nebo péče o naše blížní a celý ten environment, ve kterém žijeme. Takže to je mé úvodní slovo, abych tady skončil a poprosil bych kolegu Exnera,
který nám řekne něco o participativním rozpočtu a jeho možnostech zavádění. Předpokládám, že kolega Exner tady vystupuje za naši novou alternativu z DOLA. Takže máš slovo.